Takže dobrý den, rádi bychom se vám představili. My jsme Hotelová škola Světla a obchodní akademie z Velkého Meziříčí. Rádi bychom se vám dnes představili formou freestylového barmanství, konkrétně flairu. Dále bych chtěl dodat, že naše škola má 111letou tradici. Je to jedna z nejstarších hotelových škol v České republice, pokud možná úplně nejstarší. Jinak kluci prodělali teda 5týdenní barmanský kurz playerový, ve kterém je učil pan Neumann, mistr České republiky a vicemistr Evropy. Hotelová škola Světla obchodní akademie Velké Meziříčí, díky moc za vaši podporu, byli jste skvělí, díky Brno!